Vypadá to trošku jako letající talíře, nebo alespoň mi to tak přijde, ale jsou to díry. A já se dneska pokusím se stát tou největší dírou. Jestli vám to znělo dostatečně divně, klikněte na tlačítko like. A mně přijde, že jsem úplně naspeedovaná, že běžím úplně rychle. O, denní zatočení, zadarmo, tak to my si zatočíme, schválně si něco získáme a získáváme peníze. Jo, tak za to si můžu koupit díry. Tak jo, koupíme zatím jednu, schválně, co nám padne, ať máme na začátek hned nějaký dobrý skin. Chvilka napětí, modrá díra. Jo, na to je ale největší jako procentní šance, aby to padlo. Zkusíme to znova, já bych sem chtěla to srdíčko. Žlutá díra, červená a jdeme na to, nebudeme to zdržovat, no to fakt, to vypadá jak, já nevím, nějaká placka. Jako co vám to připadá? A já beru úplně všecko. Aha, a já se nemůžu s ní navzájem? Že zhazuju úplně všechno. Stromy, všecko, co mi přijde pod moji díru. Řekla bych pod ruku. Ale jelikož je to černá díra, tak co přijde pod moji díru? Ten je veliký. A nebo mě asi může... tak jo, tak mě může sníst. A můj první respawn je zadarmo, ok, ale já jsem to asi nestihla. Vypadá to, že tady jsou všichni docela jako agresivní. Takže tady nám teda trošičku zabrali, aby jsme se trošku zvětšili a oni jsou i rychlejší, já chci být taky rychlá. No, tak on mě zase sní. Já chci být co největší díra, nezmě hned, vezmeme tady plot, jo, plot. Ten by nás mohl rychle zvětšit, rychle na expit. Ale musíme projet celou mapu, mě zajímá, jestli tady ještě něco jako zajímavého. Můžu přeplavat k tomu majáku? To asi ne, co? A vypadá to, že jsme... Ne, jak to, že on je tak rychlej? To v žádném případě. Já jsem se konečně jako trošičku to posunula a vy mě tady chcete normálně zabít. Je, ale tam ten vypadá dobře, ale ho se trošku bojím, protože já jsem blízko. Mým dnešním cílem je si na někom smlsnout. Jo, takhle já tady normálně na to klikám a ono stačí, když budu mačkat shift. Pojď. Jak to, že jsem ji nesnědla? On má to srdce. No, já už jsem se bála, že se tady nevlezu. Já vůbec nevím, kde jsem. Juhu, zabila jsem někoho. Nevěřila jsem, že mám takovou radost z toho, že někoho zabiju. Tady je další. Ježíš, jich tady teďka je. No, ale ten první má 81 tisíc. No, tak od tebe jdu pryč. Jo, já jsem se konečně někam dostala. Já se nenechám jenom tak zabít. Tady je, ježiš, tak ten je maličkej. Chudák. Ten tam máme spočítaný, no a tady tento? Ten má zajímavou tu díru. Proč to nejde? On je nesmrtelný, ne? A za to já dostávám zase peníze. Pak budeme moci něco nakoupit. Jo, já už můžu auta. A domy? A domy ještě nemůžu. Jíst domy podle mě bude hodně sranda, hodně zajímavý. Možná jako zajímavější než ostatní hráče. Na tom bych si mohla smlsnout. Co myslíte? Jo, ten mi šel normálně. Naproti. Dobrovolně sám. Pooráme tady to pole, to je tu z té zbytečného a už můžeme tady sníst ty budovy. Uhu, tak to je hodně hustý. Sníme všechno. Haha, ty se úplně zastavila, co? My dokážeme tady sníst snad úplně všechno. No, tak ne. Tady tohle nemůžeme sníst, jsem zjistila. Tadyhle ty baráky jsou moc. Můžeme tady zničit ještě pláž. Tvoříme tak trošičku jako přírodní katastrofy. On už má 178 tisíc, no tak ten si určitě něco koupil za robuxy, to není možný. No, už můžeme jít tady tohleto. Jak možná chtěla nějaké další hráče? Ne, on tam musí jako zůstat nějakou dobu, aby se, nevím, nasál. On se zastavil. Juhu. No ale to srdíčko nevypadá vůbec laskavě. Tady to vypadá nebezpečně. Zdrhám. Už budeme mít 11 tisíc. Jo, já už jsem tady splnila nějaký questy. A když jako umřu, tak asi zase budu jako odmala, nebo mi to zůstane? Abych se tě chtěla podívat do toho battle modu ještě. Nám už se nevyplatí žádný malý srandy. Rovnou baráky, ty dávají 6,5 tisíce, to je žrádlo teprve. O, nákladní auto. Ježíš, tady je to srdce, jak ono se tady ocitlo. No, tak to je konec. Ježíš, to se má, on může jíst ty mrakodrapy. Čau. Je hrozný, že je chci zabíjet? OK, dáme si cíl těch 30 tisíc a potom se podíváme na ty betly, nebo co to tam je. Jo, máme splněny všechny úkoly. Tak teďka mám opačný problém, já potřebuju asi zabít.
Já vím, že pak už asi budu zase malička, ale já bych se fakt chtěla podívat vedle a otevřít nějaký ty vajíčka. Jo, je to divný, že jsem chtěla sníst, co? A jdeme na to, máme hodně peněz, takže koupíme jich rovnou 10. 10 na jednou jich otevřem a doufám, že mi spadne něco, wow. Ne, samý takovýhle, žádný srdíčko. Ještě jednou, jo, ještě jeden pokus tomu dám. Nemůžu mít takovou smůlu. Je tam! A co je ten Battle Mod? OK. Ježiš, jak já jsem roztomila. Hádám, že ten Battle Mod bude jako nějaký víc divoký, nebo... co si mám pod tím představit? Ale mně je dobře. Já jsem krásný srdíčko, já jsem spokojená, šťastná. To je divný, jak zase začínám a jsem taková malá. Já už jsem byla zvyklá na trošku jinou velikost. Ale mně to přijde stejný. Co je tady jinýho? Každopádně já už jsem šťastná. Já jsem srdíčko, takže já jsem svůj cíl dneska splnila. Tak to ukončíme dneska takhle s pohledem na můj zobák. Já vám teda děkuju, že jste se na dnešní video podívali. Pokud se vám alespoň trošku líbilo, tak nezapomeňte napsat nějaký komentář nebo kliknout na tlačítko like a hlavně dejte odběr, aby vám žádné další video neuniklo. Tak jo, mějte se. Ahoj!